Počkej, to mám ještě nebo? Jo. To se taky rozhoduje. No. Na zdraví. Na zdraví. Ať si jdem zítra ten Krumlov. A ještě panáčka. Ještě jo. Tak teď pojď s náma a čupni se, že to v tom obrazu taky šup. A ČSAV je... Na zdraví. ČSAV je České obdivuce. Na zdraví. Na zdraví, na zdraví, na zdraví. Nice. Já znám. Tak to bylo, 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 tak to bylo,